když se začne život děťátka. Přinese lásku, radost i smích. Stane se pokladem rodičů svých. Vážení rodiče, milí hosté, a zejména vy, noví volavští občánci roku 2020, srdečně vás všechny po delší době vítám v naší obřadní síni. Sešli jsme se dnes, abychom slavnostně přivítali do života nové volařské občánky, kterými jsou Jakub Ternény, Natálie Langová, Tomáš Kašpa, Dominik Jurčík, Natálie Vesela, Štěpán Kacko, Petr Kes a Agáta Lazarovičová. Zároveň mezi námi vítám paní místostarostku Janu Bártovou a dále děti z Volarské mateřské školy pod vedením paní učitelky Martiny Zakové a předávám jim slovo. Podporovat je v umělecký a sportovní aktivitách. Až vyrostou, mohou se z nich
rozpustilé dítě. Je to rozený dobrodruh. Takový malý neposedl. Bude mít talent na jazyky a humanitní vědu. Podporujte své dítě v tom, aby dosáhlo nejvyššího možného vzdělání. Fyzický kontakt je pro malé střelce důležitý. Potřebují hodně lásky. No a na závěr ještě ty naše tři váhy. Štěpánek, Natálka a Petřka. Ti by měli být vyrovnaní a umělecky zaměření. Ve svém životě potřebují harmonii, spravedlnost a pravdu. Váhy mají problém s rozhodováním. S tím budou potřebovat vaši pomoc. Ať už se vaše dítě narodilo v jakémkoliv znamení, bude potřebovat hlavně vaši bezpodmínečnou lásku. Za město volám vás z celého srdce přeji, aby se vám podařilo vaše dítě vychovat tak, aby rozeznalo ty pravé hodnoty života. Lásku k vlasti, k práci a ke všem dobrým lidem. Ale vy jste mu pomysli, ale jsou to pěnce. Pomal se, ale
Sešli jsme se dnes, abychom slavnostně přivítali do života nové volařské občanky, kterými jsou
Emma Sedlecká, Jakub Nová, David Jurica, Přemysl Drevěná, Tara Abrovič, Martin Havlík, Martin Kříž, Jan Bárta a Štěpán Kajnoš. Zároveň mezi námi vítám paní místostarostku Janu Bártovou a dále děti z Volařské mateřské školy pod vedením paní učitelky Martiny Takové a předávám jim slovo. Malé ryby jsou tak krásné.
krásné děti, jsou velmi citlivé a mají rádi klid a harmonii. Malá ryba potřebuje jemné a vlídné zacházení. Její něžnost snadno vede k rozmazlování. Podporujte jeho odvahu a naučte ho přijímat zodpovědnost za své jednání. Na rozdíl od ryby je beran nebojácný a energický. Je to dominantní osobnost. Je přirozeně optimistický, rozhodný a netrpělivý. Do všeho se vrhá po hlavě. Dítě narozené ve znamení berana se rychle vyvíjí a učí. Rodiče by malého berana měli vždy povzbuzovat. Podporujte své dítě, ale také dbejte na disciplínu. Ještě nesmíme zapomenout na Martinka Havlíku, který se narodil ve znamení kozoroha. O dětech narozených ve znamení kozoroha se říká, že jsou předčasně vyspělé. Nejsou tak hravé a bezstarostné jako ostatní děti. Jsou ospíchaví a chybí jim přirozená sebedůvěra. Pro rodiče jsou malí kozorozi požehnání. Jsou poslušní, spolehliví, snaživí a zdvořilí. Ať už se vaše dítátko narodilo v jakémkoliv znamení, bude potřebovat hlavně vaši bezpodmínečnou lásku. Za město Volary vám z celého srdce přeji, aby se vám podařilo vaše dítátko vychovat tak, aby rozeznalo ty pravé hodnoty života. Lásku k vlasti, práci a ke všem dobrým. Yeah.
Vemte si kamarády. To je jedno, to je taková kamaráda, víš? To nemám, tam je to pohodně. Tam je to pohodně. Tam, no. Tak dáme tady pohodně. Yeah.
získá smysl. Pečujte o něj s láskou, trpělivostí a pochopením a učte se od něj všemu, co vám s otevřenou náručí bude po celý život dávat. Vaše dítě je vaším štěstím a já vám přeji, aby se vám podařilo vytvořit šťastný domov, do kterého se bude vracet s láskou i v dospělosti. Děkujeme za vaši účast a na závěr bychom se s vámi ještě se všemi rádi vyfotili.